Recepty, koláče, krajina a příběhy. Tohle si určitě zkuste. Recepty, které by neměly upadnout v zapomnění. Dobré je to, moc dobré. Pečení na neděli. Takže já můžu ochutnávat? Nová řada od 12. října na Jedničce. Skvělou zábavu vám přeje Fashion Arena. Již 18 let s vámi. Ženy píší. Já jsem schopná psát kdekoliv. Ve vlaku, na letišti. A česká literatura je díky nim plná silných příběhů. Je to něco mezi nebem a zemí. Sny v tom hrajou úlohu. Jsme u mě v pracovně. S 2 malýma dětma se nepíše úplně lehce. Na kolik už máš stránek? Nový cyklus spisovatelky. Musí vás to bavit, abyste napsal něco dobrého. Dnes večer na Artu a v iVysílání. Zapojte se s dětmi do nové celoroční soutěže a prožijte s nimi spoustu zábavy. Je to výzva, u které se fantazii meze nekladou. Stačí si každý měsíc užít jeden neúplný příběh. Co se to chytilo na háček? A dokončit ho podle svého. Více info na webu fantaziro.cz. Naše pračky vyperou, vydrží a nesklamou. Kvalitní program vám přeje pračka Bosch s oceněním D-Test.